já se chci jenom zeptat, protože když student rozhodně nejsem expert, soutěží kluci s holkama? No, ne. Takže je jasné, že Honzik zvítězí v kategorii mužů. Je to tak? Musí to tak být. A Ivanka v kategorii žen, když vlastně ještě jedna žena vystoupí. Takže Song Discordance. Vynikající vystoupení, který musím říct, to bude velká večeře, aby se doplnily ty energetické výdaje. No máme tady druhé solové vystoupení a to je Petra Štěpníčková.